Ahoj všichni, vítejte zpátky na mém kanále, zdraví vás Richard. Mám tady novinku opět ohledně Bitcoin ETF, to je teď ožehavý téma. Komise pro cenné papíry ve Spojených státech rozhodla, že rozhodnutí o tom, zda ho schválí či neschválí, je pozdrženo do 21. září. Doslova oznámili, že v tento den tedy schválí anebo neschválí navržené Bitcoin ETF. Pojďme se teď podívat, co se teoreticky může stát v případě, že Bitcoin ETF bude schváleno. Internetem koluje takový velice zajímavý graf. Tady vlastně vidíte graf Bitcoinu dole a nahoře vidíte graf zlata, který tady vidíte rok 1980, je tu takový spike, který vlastně je velice podobný tomu spikeu teďko na přelomu roku 17-18. Ty grafy jsou velice podobný a řeší se tady to, co se stane v případě, když bude schváleno Bitcoin ETF. Mohl by právě nastat ten enormní růst, který nastal v roce 2003, když byly představeny ETF na zlato, a to způsobilo, že vlastně cena zlata se zvedla o 300%. Samozřejmě, co se týče Bitcoinu, si myslím, vzhledem k tomu, jak ten trh se rychle pohybuje, tak ten nárůst by mohl být podstatně vyšší, protože to, co třeba v běžném trhu trvá 10 let, tak v kryptotrhu trvá rok, nebo prostě ta akcelerace a nárůst kapitálu je jednak celosvětový, proudějí tam peníze z celého světa a investovat do Bitcoinu může naprosto každý, kdo má přístup k internetu. Pojďme se teď podívat na vizuální srovnání tržní kapitalizace kryptoměn versus zlata a popřípadě i největších společností na světě. Tady vidíte kryptoměny, které mají v současnosti tedy kolem 300 miliard k dnešnímu datu. Dále tu vidíme největší společnosti, Apple má v současnosti kolem 950 miliard amerických dolarů tržní kapitalizaci. A když tedy dojedeme k tomu zlatu, tak to má zhruba kolem, tady píšou 7,7 bilionů amerických dolarů. Když to dáme do kontextu k těm ETF, co jsme si ukázali předtím, tak když si představíte, že vlastně Bitcoin postupně získává takový status digitálního zlata a když prostě třeba část lidí, co drží zlato, třeba 10-20% těch lidí uvěří tomu, že je rozumný část svého kapitálu přesunout třeba od zlata do Bitcoinu či jiných kryptoměn, tak samozřejmě se můžeme dohadovat o tom, co to způsobí s cenou kryptoměn či Bitcoinu jako takovýho v momentě, kdy bude představeno to ETF. V momentě, kdy bude představeno ETF, tak vlastně Bitcoin získá stejný status jako třeba akcie Apple, Facebooku nebo jako zlato či stříbro. Prostě stane se z toho běžný investiční nástroj a spousta lidí, kteří se z různých důvodů obávají investovat do Bitcoinu či jiných kryptoměn, tak minimálně získají důvěru v tu kryptoměnu, na kterou existuje ETF, protože de facto každá banka vám umožní investovat do ETF a taky je to o tom, že když investujete do ETF, tak vy nedržíte tu kryptoměnu, pouze držíte ten ETF certifikát, máte smlouvu vlastně se svojí bankou a oni zodpovídají za to, že držejí ty kryptoměny, ne vy, což pro spoustu lidí je podstatně více stravitelný. Spousta lidí prostě nechce držet ty kryptoměny, protože se bojí, neví jak na to a je to pro ně stresující, ale ETF produkty už existují dlouho a v momentě, kdy se to objeví, tak opravdu to může způsobit příliv opravdu hodně velkého kapitálu.
Spousta investorů věří, že Bitcoin ETF představeny budou, ale ne v roce 2018. Je to spíš otázka toho, kdy, nikoliv jestli. Myslím si, že většina lidí už s tím opravdu počítá, že ty ETF budou. Co je ještě zajímavý dodatek, proč ty ETF jsou tak důležitý, ono to způsobí to, že vlastně penzijní fondy, jejichž celková kapitalizace tržní je kolem 41 bilionů amerických dolarů, způsobí to to, že když pouze 1% bude v Bitcoinu, tak to způsobí nárůst tržní kapitalizace Bitcoinu o 413 miliard amerických dolarů, což není nic nereálního vzhledem k tomu, že tady vlastně se jedná pouze, se počítá s 1%. Je to poznámka od Nikolase Mertona z kanálu DataDash, který má více než 300 tisíc odběratelů. Co se týče ještě, vyjádřil se k tomu Brian Kelly, věří tomu, že ETF budou, ale nikoli v roce 2018. Co se týče trhu jako takovýho, tak většinu kryptoměn máme v zelených číslech. Bitcoin je na 8278 dolarů, Ethereum 482 dolarů, Ripple 0,43 amerického dolaru. Je to o tom, že Bitcoin poslední dny rostl podstatně více než většina altcoinů, některýho dohánějí, třeba Stellar, který rostl celkem slušně, ale většina altcoinů se drželo tak nějak, šlo do strany, takže uvidíme, co z toho bude dále. Děkuju za pozornost, pakliže jste investoři do kryptoměn nebo vás zajímá blockchain, určitě se přihlašte k odběru a jestli ve videu nacházíte hodnotu, dejte mi like, přeju pěkný den či večer a těším se u dalších videí.